pánové, na startu Jana Táboříková, již po třetí této soutěži, tentokrát s koněm Trentino z řeckého klubu Palea. Již po třetí, já jsem pokaždé chybně oznámil, že startuje v rámci oblastního mistrovství. Poprvé ani po druhé to nebyla pravda, poprvé proto, protože s Romény startovali v rámci podniků. Nebyla to pravda ani s Karou, protože to je podnik a toto je oblastní mistrovství pro děti na velký podnik, takže teprve nyní startuje na Táboříková. Bezchybný výkon, čas 66,70.